Ať si modla nebo čaroděj, vítám tě na mém kanále. Dneska si dáme pokračování kartiček ze série Harry Potter Trading Card Game. Mám tady ještě 3 další balíčky. Už tak trochu jsem je ohmatávala a když to takhle jakoby ohmatám ze stran, tak cítím, že se nepohybujou. To znamená, že bohužel budeme mít slepený. Ale i tak jsem si říkala, že by bylo fajn se na ně podívat, protože ty obrázky jsou strašně super. Jo, a super zpráva, ozvali se mi z toho antikvariátu a řekli mi, že je to mrzí a že mi pošlou další. Takže by mohl být i další díl. Pokud byste další díl chtěli, hoďte mi sem 300 lajků a natočíme další kartičky a já doufám, že nebudou teda už slepený a že s nima budeme už normálně moc fungovat. A aby tohleto video nebylo jenom o slepených kartičkách, tak jsem si říkala, že by bylo fajn se společně podívat na tohle skvělý album ze série kartiček Harry Potter a vězeňce Azkabanu, protože toto album je přímo sběratelské, tady na druhé straně máme Golden Trio a Moskomory. A když potom se společně tady podíváme na ty kartičky, které se tu ukrývají, teďkon asi nic moc nevidíte, tak tu mám právě už 7 dokonce, já jsem chtěla říct 6. 6 kartiček foliovejch a potom spoustu dalších jiných, ale na ty se podíváme zblízka přes druhou kameru. Otevřela jsem teda album s kartičkama, s foliovkama. Máme tady Hagrida, já doufám, že ho aspoň trochu vidíte, i když je teda zandaný už v tom albu. Máme tady McGonagallovou, dole je Sirius Black a Peter Pettigrew. Tady ty kartičky jsem otevírala taky na video, takže pokud jste ho neviděli, tak vám určitě hodím tady do kartičky pro klik. Když na to kliknete, dostanete se právě na to video, kde jsme společně otevírali tyhle ty kartičky. A jako další tady mám Draka Malfoje, toho si asi nejspíš pamatujete. A pak tady máme Goyla i Kreba. To znamená, že tady na té stránce máme bronz trio. Pak tady máme spoustu jiných kartiček. Tady, když si je takhle dáme, tak je tady společně vidíme. Už je mám teda seřazený podle čísel, protože jsem to samozřejmě nevydržela a musela jsem je nabouchat už do tohohle alba. Máme tady spoustu kartiček, dokonce i Stena Silničku, které je tady s autobusem, Tetu March. A jak už jsem říkala v minulém videu, byla bych hrozně ráda, kdybyste se mi ozvali, ať už na e-mail, nebo na Instagramu, nebo tady do komentářů, jestli máte nějaký na výměnu, protože si taky ukážeme ty, které mám na výměnu. Zatím jich teda není moc, všechny tady, co máme, ale aspoň něco to málo. Já vím, vzala jsem to švihem, ale myslím, že to úplně stačí, protože pro představu je to fajn. A který kartičky mám teda navíc, ty si ukážeme teďkon. Mám tady Harryho s Klofanem, Harry a Lupin, Harry Sirius, Harry McGonagallová. Je tam teda hodně Harry. A pak tady mám dvakrát rodinku Dursleyovic, Hermionu s Ronem a tady je Harry s Popletelem. Takže tyhle ty kartičky mám navíc, kdybyste někdo chtěl vyměnit, budu moc ráda. A teď se teda vrhneme na tyhle ty kartičky. Já asi udělám to, že si je tady společně otevřeme a potom si je nějakým způsobem odlepíme a ukážeme si je všechny. Takže, jo, vždycky cítím, jak to strašně páchne. Nejde to. To je takovej pušanec. To je úplně v pytli. Další, co tu máme. Ale víte co, já jsem se rozhodla, že všechny tady ty kartičky, co tu mám, tak vlastně vždycky jednu jedinou kartičku přikládám k objednávce na chapadláku a podepisuju tu kartičku. Takže dostanete můj podpis na téhle nádherný potrovský kartice, je to zcela náhodný. A já jsem si říkala, že je škoda je tady nechat jen tak ležet, takže proč neudělat radost dál? Ano, jsou teda znehodnocený mým podpisem. Tak jo, máme tady teda všechny. Mám tady 3 takovýhle cumly. A my je jdeme odlepovat. Ale musím říct, že jsou tam i krásné karty. A je to škoda, protože už teďko nevidím. To nevadí,
Jdeme to odlepovat společně. Mám tady takovýhle paklík a jdeme se podívat teda zblízka, co tam máme. Třeba nějaká karta bude v lepším stavu než ty ostatní. Já aspoň doufám. První kartička, kterou tady máme, tak je péče o kouzelné tvory. Už vidíte, že je tady poškozená. No, takže až takhle se to... No, to je jedno. Další máme tady lektvary. Ty jo, rozkuchaný. Mimo kontrolu. A tohle vypadá hrozně hezky. To je takový škody. Další obrana. To už jsme měli i v minulém rozbalování. To je hezká kartička. Tak. Ďáblovo osidlo. Snapeovo pískání. Taky vypadá moc hezky, ale zase poškozený celý vlasy. Ach jo, ach jo. To jsme taky měli minule. To je banner pro Harryho Pottera. A tady ještě něco. Hned to bude. Tak jo. OK. Bruceford Balm. Ten jsme taky měli minulé. Zase tady máme Madame Rolando Hůčovou. To je hrozně hezká kartička. A tyhle ty kartičky vždycky s těma postavama, které jsou tam samostatně, tak mají mnohem větší cenu, než ty, který tam mají nějaké kouzlo. Já nevím, jak jsem to měla popsat. Aspoň doufám, že jste mě pochopili. No prostě jsou, mají být lepší teda než v ostatní, ale jak vidíte, je to v pytli. Tady už takhle, jak to bylo slepený. Další karta je, to je hezký. Toho jsem ještě neviděla. Máme tady Trevora. Ano, žabáka Nevilla Longbottoma. To vypadá hrozně pěkně, tak to je škoda. Další karta znova Out of Control. To už bude asi další balíček. A máme tady holokartu. Jmenuje se to Smash. Letí tam nejspíš potlouk úplně neuvěřitelnou rychlostí. Vypadá to moc hezky. Já miluju ty hvězdičky na těch holokartách. Karta teda vypadá takto. Je opravdu pěkná. Wow. Ta vypadá moc hezky. A vypadá to, že není ani moc jako zničená. Jo je, tak kecám. Tady nahoře je hodně zničená. Nevadí, máme další holokartu. Pokračujeme dále. Máme tady Jobbing Potion. To už jsme měli minule. Tu si možná pamatuje někdo, tuhletu kartu. Další je tady Prout ohně. Takže nějaké ohňové kouzlo, nejspíš od draka Malfoje. A další holokarta. Wow. A tohohle Harryho jsme vlastně už měli minule. Víte, co je nejhorší? Že i kdyby ta karta nebyla takhle zničená, jako je, tak už jsou tady pruhy přes ní. Už nejspíš z tisku, no ono to tam moc není vidět. Jo, je tady. Takhle jsou dva obrovský pruhy, které by zničily hodnotu právě této karty. Ale to nevadí. Máme tady teda dalšího Harryho. Někdo z vás ho třeba dostane k objednávce z chapadláku. Takže můžete zkusit štěstí. Další kartou jsou lektvary. Ty už jsme tu měli z jiného balíčku. A Quidditch, takže fanfrpál. To vždycky nejde odloupnout. Tak. Je, tak to je skvělý. Není čas na hraní, ale na učení. Skvělá karta. Ta by se určitě líbila Hermioně. Co tu máme dále? Wow. Wow. Tak tohle je hodně vzácná kartička. A to mě teď pěkně štve. To máme Zlatý kotlík. Ten vypadá moc hezky. Další karta, co tu je? Profesorka Minerva McGonagallová. Tak ta je hodně hezky udělaná, to musím říct rovnou. Cobbing, tuhle tu kartu jsme otevřeli minule. Zajímavá kartička. A hledání. Harry s Ronem se vydali do knihovny. To je dost ojedinělý, tam je určitě dokopala Hermiona. Máme tady další stejnou kartu jako minule. Zase ananas. A další holo. Máme tady holokartu Potion Class Disaster.
Tak ta je úžasná. Tak to jsem teda docela zvědavá, za kolik se tyhle ty kartičky zase prodávají, tady ty holo. Protože vypadají moc hezky. Takový škody. A ta je úplně v pytli. To zase vidíte, celý ten kraj odlepený. Pak tu máme. To je super karta. Tady vám vlastně říkají, co znamená co. Tady máme, že je tam vždycky jméno karty, jak se to jmenuje, kdo vyhrává, tady je cena, tady je, jakou potřebujete power needed, jakože to, co jsme tam vždycky měli, takový ty kartičky. No, kde jsou? Tady. Tady ty kartičky k tomu vlastně potřebujete a jsou tam takový složitý pravidla, takže vám je teď nebudu vysvětlovat, protože bych se do toho určitě zamotala, jak se znám. Jo, tak rovnou vám tady můžu za to tím ukázat, že tady máme další lektvary. To je super. Zameták 7. To je nádherná karta a zase strašně poškozená. Ale to je skvělý. To je super. Další karta. Practice match. Tu jsme taky měli minule. Si pamatuju. Pulling up. To jsme taky měli. Swarm. Máme tady hadíka, který chytá včely nebo včelovosy. Těžko říct, co to je, ale vypadá ta karta dost nebezpečně. A nejspíš taky nebezpečná bude. Tak jo, no. Tak tohle bylo teda z dnešního otevírání vše. Máme tady hodně kartiček, ale nemyslím si, že by byly nějak jako v pořádku. Tahle nevypadala úplně nejhůř. Máme tady teda 3 holokarty z 3 balíčků, to je skvělý, to je hodně dobrý. Máme tady teda smash, tady máme potlouk, pak jsme tady otevřeli stejného Harryho jako minule, tady takhle. A pak tu máme ještě jednu a to je Potion Class Disasters a ta vypadá hodně hezky. Máme tady nejspíš Neville Longbottoma a za ním je Snape, který se vzteká a to vypadá hodně, ale hodně pěkně. Je škoda teda, že ty karty dopadly tak, jak dopadly. Tady vidíte vždycky, že ty konce a hlavně ty zadky těch karet jsou šílený. Ale to nevadí, uvidíme, jaký budou ty další kartičky, které mi mají dorazit a snad to bude lepší. Držte mi palce, jestli byste chtěli právě video na ty další karty, tak určitě lajkujte, komentujte, pište. Můžete mi tam napsat třeba, která karta je úplně nejvzácnější, kterou bych si měla přát otevřít. To by bylo super. Já vám moc krát děkuju, že jste se dneska dívali na video, já doufám, že se vám líbilo. Jestli mi ještě neodebíráte, hoďte mi tam odběr a já se na vás budu těšit zase u dalšího videa. Tak ahoj!